No a jdeme na to. Dáme sim brief. Dneska se nebudu zdržovat asi s žádným tím. Půjdu prostě narychlo, vyloženě, na hulváta, rychle. Ať můžu co nejdřív letět, takže žádný GSX a podobné věci. Prostě nebudu teďka hrotit. Naf, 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 hop, hop a letíme, nazdar. Tak. Náš plán je jasný. Letová hladina 350. A jdeme to načíst. Dobrý. Čau Martine, nazdar. Jak se vede? No dobře, vzhledem k tomu, že jsem se probudil, tak dobrý. Jsou lidi, co nevstanou, chápeš, takže dobré. No. Pojďme to tam rychle naťukat všechno. Jo, ještě načteme tady ten led. Načteme rovnou tady ten led. Nabordujeme to a pofrčíme. Není čas ztrácet čas. Tak. Teďka nabordujeme. Instantně. Dobrý. Tak. Flight init. Jo, ty jsi byl na tom plesu. A co, dobrý? Jaký byl ten ples? Super, to je fajn. To je fajn. Paliva máme 7,4. Dobré, jdeme APUčko. Opravdu nestrácíme čas. Ve 23.40 si přijel, no teda, sponocoval. Sponocoval jsi teda fest. Tak, a jdeme si zadat teda flight plan. Takže z dráhy 03. Z dráhy 03. No sit, insert, choose. Discontinuitu smažeme. Hotovo. Zvrchlabí do Hradce? No, to jo. To jo, hele. Ty jo, zastaný žádný vítr? To je podezřelý. To je mi velice podezřelý, že tam zase je bezvětří, jako na tom cílovém letišti. Minule se nám to úplně jako nevydařilo. Tak, APUčko nám jede, ještě počkáme, kolik to máme, ještě 6 minut, jo. Ty jo, já už jsem připravený a ono to je takto, no. Jo, počkej, ještě perf a tady ty srandy, já ještě nejsem ready. Ha, jsem úplně zapomněl na perf. Dobře, no. Tak já to udělám tady, no. Jsem trošku to... zapomněl. Tak. 120.
146. 1/dn.1. A flex zase nic, no, 56, tam dáte jedno. Tak, a máme to. Máme to teda kompletně ready, ano, tak jdeme na pushback. Jdeme na pushback a jdeme startovat. APU bleed. Šup. A tady není ten, jo, tady není pushback. No nic, tak to dáme přes to. Přes tuhle tu srandu, odbrzdíme to a jdeme. Jdeme startovat. Dobrý, stačí. Ať to zas nenacouváme do něčeho. Co je, startuje nebo nestartujeme? Co se děje? Co se děje? Startuj. Co je? Co je? Co se to děje? Jak se mu nechce, tak znova. Přepneme. Dáme napřed jeden, pak druhý, ale... To se mi nelíbí. Jo, už dobrý. Paráda. Dáme druhý rovnou. No, super. Klapky. A davaj. Motory jedou. Bleed můžem vypnout. A jedem. A jedeme. Byl to kulturní dům ve Vrchlabí, aha. A co to bylo za ples? Pitkový ples?
Tak, držte palce. Ty vole, kdo to je tady? Kdo pak to tu je? Koho pak to tu máme? Jdem se podívat na volantu. Kdo pak to letí se mnou? Jo, to je Skleno. To je Skleno, tak to jo. Tak jdeme na to. Jo, a to je zas krátký, jo. Pojďme hore. Ty vole. Jsem měl zas co dělat, abych to zvedl. Docela krátká dráha. Čau, Níle, nazdár. Další pokus dneska, no. Tak jsem teda zvědavý. Jak to dneska dopadne? Co Níle, ta vyšší edice tam té hry, Helldivers, jak si o to myslíš? Je to zbytečný? To je nějaký kosmetický věci, nebo... Nebo je to něco, co by jako, co jako dobrý. Jak to vidíš? A ty další edici nekupuj, a do toho půjdeš, nemá to smysl. Ok, super, dík za info, tak já vezmu tu základní. Já vezmu tu základní. A dobré teda, jo. Jsou tam skiny, jo, tak tyhle skiny vůbec nepotřebuju. Skiny, to je ničem. To je na nic. Pro kolik lidí je ten koop? Ahoj zdrahy, čau, vítám tě. Jak se máš? Dobré ránko. Pro 4, jo, to je dobrý. A G to hraje taky, jo, Níle, nebo? Celkem dobře, tak to je super. To je super. Já jsem musel ráno stávat brzo, tak jsem řekl, dobrý, tak si zaletím rovnou ten let, který se včera nepodařil. Takže jsem krapet jako to, úplně nevyspalej. Ten by to koupil až teda, zřeší něco jiného. Jo, takhle, jo. Jo, chápu, pohodě. Ty jo, jestli zase přistanu, tak debil nějak včera, tyjo, tak to bude Aljaška v plamenech, tyjo. Tak, je proč? Tyjo, včera tučku jsme měli tady docela smůlu na tom letišti. Přistával jsem 1100 landing rate, boom. Další Mára, boom, taky 700 nebo kolik, úplně v háji. Počkej, vezmi si, že stojíš pod ještědem a chci si natočit vršek, až si v piči. Takže
Ale na ještě zde se nesmí létat. Tak tam ani metr, ve. Tam se žiče i tak. Je to vysílač, že jo? No je, no. Aktivní, no tak si jo. To točí, že nějak umíš dělat, jo. Tam tě nějak 120 metrů nezachrání. Tak asi nejsou zní ten Xbox, protože mi to furt hází stát Spojené státy. Cože, počkej, sorry. Nevím, proč mi furt Xbox Store ukazuje, že můj e-mail United States, tak mi to nejde koupit ten Xbox Pass. To je divný, je drahý, tak záhada. Tak si kup Game Pass ten, nějaký kupon, třeba na Instantu, vykřičník IG a je to. No, ty vole, tak ukáž, jak to tady bude vypadat teda, jsem zvědavý. Už bych mohl za chvilku klápky pod vozík, frk to tam. A je to super pomoc ty drony, je to skvělý. Nám třeba instalovali fotovoltaiku a potom to vlastně kontroly, že nemuseli volit té kontrole líst nahoru a tak hodíš drona, bum, prohlídneš si pěkně, jak to tam všechno je, ty vole, zapojení, vyřešený, jako, paráda. Je to fakt paráda, jako, no. A je jako na té dovolenky, ale úplně jiná perspektiva, ale můžeš fotit a tak, ale to teď má takovou perspektivu. Přesně. No, tak Jack nakonec koupil taky ten MetaQuest 2, to VR-ko, za 3,5. Paráda úplně, co? Viděl jsem, že kajakuje. Tyve. Za 3,5 to je výborná cena, tyve. To je zadarmo. No tu, za streamu od někoho, že? No, Miguel to v nějaké té dražbě, že jo, sehnal a... Proto mi ho, ale to mi, že mu to nějak nedělá dobře, nebo co, tak to poslal dál. Kinetika jako, kinetóza jako je, nevíme, no. Záleží v jaké hře, no, jako v některé hře taky to jako dělá. Ale fakt záleží na tom pohybu, třeba ten plynulej pohyb, když se posouváš jakoby chůzí, tak to může dělat, že jo, ale tam, kde se posouváš, teleportuješ, tak je to příjemnější, jo. Tak já jsem mal kamoša, který ani Beat Saber nemohl hrát. Nič. Jednoducho po 5 minutách. Fakt, úplně hotové. No, je to. Ty vole, tady to je nějaký křivý, ty ta příletovka, no. Ty vole, to jsem si vybral zase směr. A je tam trošku nepěkné počasí. A počkej, co to je přede mnou? Jo, to je ten skleno přede mnou, dobré. Jseš nějak to? Nějak vysoko skleno nejsi? Ty vole, všude, jak vymeteno, pohoda, klídek. A jak na potvoru, na letišti zase vidíš úplný hovno, ty vole, zase tam mraky, no, to je paráda. To je to samé letiště jako včera, přesně, no. Akorát z druhé strany teďka letím. Začal jsem lítat s DJI Phantom 3 Advanced a pak Spark a teď Mini 2, ale to omezení výšky mě štve, no, tak ono to taky musí nějak jako pošmelit, pořešit, že jo. Ještě to jde nějak obejít. Ty kráso, no. A vítr boční zatím to vypadá. A to je nemilé. Aha, tak já jsem počítal s tím, že tam nemám vítr. No možná tam nejsou informace o počasí, to je divný. Zatím nic nevymysleli.
Ty vole, to přiblížení se mi nelíbí. To se mi nelíbí úplně. 2500. Tak uvidíme, no. Ale letím tam pěkně křivě, jo. Z té druhé strany to bylo takový lepší. Jo, tam musím za takovej, tady za ten cíp, tyjo, tak blbě, no. Je to pěkně skřívá tady ta příletovka. Ty vole, no to zas bude průser. Hele Martine, včera jsme to zvládli tady. Sice jsi tady chyběl, ale zvládli jsme to. Bez tebe nějak. Museli jsme. Do ruky a na leci. No. Hele jo, už to vidím tu dráhu. Už to vidím, takže už to beru do pracek a jdu si naletět. Před to by bylo hodně křivý. Teď už vidím dráhu, už jsem v pohodě. Vidím dráhu aspoň. Chce si naletět, no. Abych tam byl napřímo. Jo, Skleno taky to vzal trošku, no, si nadletěl, vidím. A ten vítr, ten boční taky se mi nelíbí. Taky není úplně super ten boční vítr. Ty vole, to tam loví taky. Skleno to tam taky loví, ty jo. Ten boční vítr. Není pěkné. 100 above. Minimum. Teď mě to tady vzalo. Dobrý, ty vole. Dobré. Jo, paráda. Paráda, konečně, včera to byl průšvih. Ono je fakt lepší vzít to i na tu ruku dřív. Já to kolikrát beru dost pozdě na ruku a je lepší si to už předem vzít a nachystat se na to a pak si to v klidu korigovat, no. Super. S
Sklenu, jak jsi to zvládl ty? No, bylo to zajímavé. Ta naše tour tady po Aljašce, jako to je nářez. Tak, hotovo.